Nejstarší říše světa. Část 18. Mnozí z vás si možná řeknete při poslechu tohoto cyklu, proč se tak podrobně zabývám punskými válkami. Je to proto, že tehdy v průběhu druhé punské války měla Římská republika pomalu na kahánku. Kdyby nebylo chyb, omylů, ale i zášti kartaginských oligarchů vůči Hannibalovi, Mohly se evropské dějiny vyvíjet zcela jinak. Vždyť i naše současné právo a některé zákony vycházejí právě ze starověkého římského práva. A proto se toto římské právo vyučuje na právnických fakultách vysokých škol. A kdyby nebylo o něch kartaginských chyb a selhání jejich politiků, možná bychom nyní nevycházeli z římských tradic, nýbrž z těch punských. Proto že i v současnosti vycházíme v mnoha záležitostech z tradic a historie římského impéria, tak podrobně líčím průběh punských válek. Jak jsem již minule říkal, dvě silné kartaginské armády spolu se spojenci byly pro římské impérium smrtelně nebezpečné. Pokud by se spojil Hasdrubal ze severu Itálie s Hannibalem na jihu, oba bratři však udělali zásadní chybu – a jak se ukázalo později, byla to chyba fatální. Hasdrubal, snad aby vyhověl touze vojáků po poměrně dlouho obléhal a posléze dobil nevýznamné město Placentia. Čímž prakticky věnoval Římu čas na sestavení velké armády a po usilovném sedminením pochodu tato armáda dostihla Kartagince. Na druhé straně ani Hannibal, jinak skvělý strateg, Přemýšlející vojevůdce se nevyvaroval chyby. A to té, že stejně jako římané usilovnými pochody po dobu nesmyslného obléhání placenty a bratrem nespěchal stříc k jeho armádě, aby se obě jeho armády spojily dřív, než dorazí římané. Pokud by se tak stalo, římané by v bitvě, na kterou se chystali, neměli šanci. Ke škodě Kartága se tak nestalo a nyní stála římská armáda naproti Kartaginské pod velením Hasdrubala Barky a u řeky Metaurus ve střední Itálii. Byl rok 207 před naším letopočtem. Podívejme se nyní, jaké síly proti sobě stály. Na staně Říma stálo 37 tisíc vojáků pod velením konzul Marka Lívia a Gája Claudia Nera. Po bitvě mělo toto vojsko 8 tisíc mužů ztrát. Proti ním stála kartaginská armáda o počtu 30 tisíc mužů a 10 válečných slonů ti pak se hráli důležitou, ale negativní roli právě pro kartaginské vojsko. To mělo po bitvě 10, 10 000 padlých, 5 400 zraněných vojáků, a dále 6 slonů bylo v bitvě zabito a zbylí 4 byli zajati. Oba konzulové se od sebe oddělili a svá vojska, neboť měl každý svou armádu, umístili poblíž armád obou bratrů. Livius se utábořil u Seny proti Hasdrubalovi a Nero v Brutiu, což bylo velice blízko Hannibalova opevněného tábora. <kly> <kly> Posel nepřišel. Římané jej zajistili a zajali a začali jednat. Konzul Nero ponechal u Hannibala pouze posádku 6000 vojáků, kteří měli za úkol dělat vše proto, aby si Hannibal myslel, že je tam celá jeho armáda. S větší části armády se velmi rychle přesunul k Líviovi proti Hasdrubalovi, který o tom, že se římské armády spojili, ale ani o tom, že byl zajat jeho posel, naprosto nic netušil. Možná se zeptáte, jak je možné, aby tak zkušený vojevůce, jakým Hasdrubal jistě byl, nepoznal, že proti němu stojí najednou dvojnásobná armáda. Bylo to tím, že Livius zakázal svůj tábor pro vojáky Nerona rozšiřovat. Nepřibyl ani jeden stan, ani jedno ohniště na přípravu potravy, zkrátka nic. Navíc se musela většina vojáků obou armád skrývat. Pro vojáky to bylo velice nepříjemné. Například ve stanu určeném pro 15 lidí se muselo v noci tísnit lidí 40. Ale ani tato velmi přísná opatření nestačila. A zdruba si totiž všiml, že se v nepřátelském táboře najednou pohybují dva typy vojáků. Dříve viděli jen vojáky málo opálené. Tady na severu se lidé tak neopálili jako na jihu. A najednou spatřil, že i když jakoby mužů nepřibylo, museli se v povítu mimo stany střídat, najednou se v táboře pohybují dohněda opálení muži, kteří se jasně lišili od svých severních neopálených kolegů. A tak pojal podezření hraničící s jistotou, že se obě římské armády spojily. Poznal, že na něho římané přichystali léčku a proto dal okamžitě příkaz, aby se jeho armáda stáhla od nepřítele, který byl nad jeho síly. Kartaginci se začali stahovat pod řeky Metaurus do vnitrozemí směrem měrem Hannibalovi, ale římanům již neunikli. Jakmile oba konzulové zjistili, že se během noci nepřítel z tábora vytratil, zburcovali své vojáky a mnohem rychlejšími pochody kartagince opět dostihli. A nejen to, předešli je a donutili je k boji. Hazrubal se sice snažil římské vojsko obejít a dostat se k bratu Hannibalovi, ale to bylo přesně to, čemu chtěli římští konzulové zabránit. A proto štvali svá vojska k co nejrychlejšímu pochodu, aby se dostala před Hazdrubala a odřízla mu cestu. Podařilo se. Hasdrubalovi by bylo jasné, že se bitvě nevyhne. Živané se se vojsko tak, že levé křídlo nedaleko řeky Metaurus bylo tvořeno jízdou vedenou konzulem Markem Líviem. Druhý konzul, Gaius Claudius Nero, vedl vojsko na pravém křídle a střed linie ponechali oba konzulové velice zkušenému prétorovi, kterým byl Lucius Porcius Licinus. Hazdrubal postavil proti Markovi Líviovi svou jízdu. Na levé křídlo umístil bojovné galy a sám stanul ve středu bojové linie v čele iberijských a ligurských žoldnéřů. Střed své linie, o němž nepochyboval, že bude v bitvě rozhodující, posílil Hazdrubal tím, že před středovou linií žolnéřů umístil své válečné slony. Bitvu zahájil útok velmi početné římské jízdy, která se střetla v tvrdém a krutém boji s Hazdrubalovou jízdou. Po velmi tuhém boji pak římané donutili kartaginské jese k ústupu. Kartaginské levé křídlo, tvořeno galskými jednotkami své pozice, opět v tvrdém boji uhájilo. Možná i zásluhou lepší strategické pozice na vyvýšení ne, takže římané museli útočit do svahu. Na střed pak zaútočili těžké římské legie v sevřené Fánze. Hazdrubal proti ním vysal válečné slony, ale římané se proti ním již naučili bojovat. Spustili veliký hluk, mlátili meči do štítu, řvali a vůbec dělali takový hluk, že se kartagenští sloni i přes svůj válečný výcvik splašili. Přestali naprosto poslouchat své vodiče, a začali drtit ve zmatku nejen nepřátele, ale i své vlastní vojáky, takže naprosto rozvrátili střed kartaginské bojové linie. Římské, perfektně vycvičené legie se opět rychle sformovaly do manipul a zaútočili nejen na střed, ale i na oslabené pravé křídlo Hasdrubalové armády. To nápor nevydrželo, ustoupilo a postupující těžcí římští pěšáci Sevřeli i střed kantaginské armády. Rozpoutala se tvrdá řež, aniž by jedna strana získávala převahu. Pak se ale do bitvy opět zapojili navrátivší se římští jezdci, kteří zanechali pro následování prchajících kantaginských jezdců a zasadili ve středu linie Hasdrubalovi zdrcující a rozhodný úder. Hasdrubal zjistil, že je vše ztraceno a bitvu, že prohraje. Vrhl se proto do největší bitevní vřavy a v boji pak byl zabit. Ze tří stran obklíčení punové začaly ve zmatku ustupovat a římané mohli začít slavit vítězství. Stráty kartaginského vojska byly obrovské, jak jsem o tom již říkal, ale někteří antiští historikové uvádějí kartaginské ztráty ještě větší, dokonce až 20 tisíc padlých. Z této katastroficky prohrané bitvy se podařilo probojovat se a tím si i zachránit život pouze většině Galů. Konzul Gaius Claudius Nero se hned druhý následující den začal vracet do původního svého tábora v Brutiu a po šesti dnech usilovných pochodů svých lidí, opět stanul ve svém táboře naproti Hannibalovi. Tomu poslal hlavu jeho bratra Hasdrubala a dva zajaté Numidiany, aby mu poreferovali o prohrané Hasdrubalově bitvě a tehdy při pohledu na uťatou hlavu svého bratra Hannibal prohlásil. Zde vidím osud Kartága. Měl naprostou pravdu. Bitva na Metaurem, nad Metaurem byla významným momentem celé druhé punské války. Po porážce silné Hasdrubalové armády bylo hlavní další Hannibalovo tažení bez posil a hlavně bez zájmu kartaginského senátu odsouzeno k neúspěchu. A bylo jen otázkou času, kdy Řím zasadí Kartágu rozhodující úder. Mezitím mladý Publius Scipio pokračoval v Hispánii ve výzdě vítězném taženým. V roce 206 před naším letopočtem dosáhl se svou armádou dalšího, tentokrát dostihl tentokrát ten nejmladšího bratra Hannibala Magona a donutil jej k bitvě u Ilipy. A my se i na tuto bitvu podíváme podrobněji. Publius Cornelius Scipio hořel nedočkavostí splnit svůj slib daný senátorům v Římě, že krutě pomstí smrt, svého obce, otce stejného jména a strýce. Proto neúnavně pronásledoval Kartagince, kde jen mohl. Jenomže od roku 208 do roku 206 před naším letopočtem dorazili Kartagincům posily ze severní Afriky v čele s Hanonem. Ten se spolu s Magonem Barkou pokusili získat i další žodnéře mezi Kelty, usadivšími se trvale v Ibérii, ale to se jim nepodařilo. Celou oblast totiž rychle obsadil Scipionu v pořízení Marcus Silanus, který dokonce zajal Hanona, zatímco Magonovi se podařilo uprchnout k dalšímu vojevůci Kartága Hasdrubalovi Giskovi. Scipio následně vytáhl proti Hasdrubalovi Giskovi do Jižní Hispánie, Snažil se jej přinutit k bitvě a ukončit tak válku v Hispánii. Jenomže punský vojevůdce se vyvaroval střetnutí se silnějšími Římany. Rozdělil své vojsko a umístil jej do mohutně opevněných měst. Na ně ani tak skvělý vojevůce, jakým Publius Cornelius Scipio byl, nestačil. Tehdejší obléhací stroje na mohutné hradby prostě nestačily a kromě dlouhodobého obléhání a vyhladovění takto opevněných měst nic jiného nepomáhalo. A na to Scipio čas neměl. V onom v roce 206 před naším letopočtem i kartagenci věděli, že se velké bitvě se Scipiem nevyhnou a tak vykonali mohutné přípravy. A Hazdrubal Gizgo, spojil sílní s Magonem Barkou a společně provedli Hispánii mohutné, mnohdy i násilné odvody. Livius uvádí, že punové schromáždili ohromnou armádu čítající 50 000 pěšáků a 4500 jezdců. Další z tehdejších historiků, Políbios uvádí dokonce 70 tisíc pěšáků a 4 tisíce jezdců. Je tady však jeden markantní rozdíl mezi kartaginským a římským vojskem. U toho kartaginského se jednalo o nesourodý celek, tvořený nejen pudy, puny, ale i africkými žurnéři. Tyto dva celky byly, co se týče vojenské a bojové morálky, v pořádku, na ně se mohli vojevůci plně spolehnout. To ale neplatilo o neukázněných oddílech na rychlo naverbovaných Hispánců. Mnohdy do vojska naverbovaných násilně, ale i nejenom Hispánců, ale i dalších spojenců. U nich to bylo podobné. Tyto jednotky vůbec neoplývaly bojovým nadšením a byli většinou prvními, kdo začal při menších bitevních problémech z boje i hned utíkat. A toto už Římanů nehrozilo. Tam byla kázeň a bojová morálka mezi legiemi vynikající. Scipio na tom byl početně hůře. Měl pouze dvě legie složené z Římanů a Italiků, což byli nepůvodní obyvatele Itálie, Itálie, ale dlouhá staletí tam žili. I Scipio měl ve své armádě spojence z místních kmenů a i on musel čelit jejich naprosté nespolehlivosti. A přesto schromáždil 45 000 pěšáků a 3 000 jezdců, z nich ale pouze polovinu tvořili velmi spolehlivě římané, spolehliví římané nebo italikové. Ten zbytek byl složen z afrických spojenců. Římské Sipiorovo vojsko vytáhlo ze svého zimního ležení ve městě Tarakonu a postoupilo do Bajetiky, kde se utábořilo na dohled od tábora Kartaginců. S nimi ještě byl v té době již zmiňovaný numický princ a pozdější král celé Numidie Masinisa který ovšem později přeběhl k vítězícím Římanům. Ten v roce 206 před naším letopočtem, kdy došlo k této bitvě, velel numickým jezdcům a právě jeho jezdců využil Mago, když viděl, že jsou Římané zaneprázdnění výstavbou svého opevněného tábora a s většinou svého jezdectva, tedy i s jessí, prince Masinisy, podnikl nájezd proti nim aby měl tento nájezd jezdestva úspěch, nesměl by být v římě římského vojska Scipion. Ten předpokládal, že by k něčemu podobnému mohlo dojít a tak nechal pěšáky a lehko budovat opevněný tábor přímo před očima punů, ale vlastní jezd se před nimi ukryl za nedaleký kopec. Jakmile punská jízda vyrazila, římské legie pěšáku se okamžitě postavily do bojové linie, tedy do manipulů, a jejich jízda pak vpadla nic netušícím punům do naprosto nekrytého boku. A s tím punská jízda vůbec nepočítala. A tak po krátkém boji raději punská jízda ustoupila. Po několik dalších dní se nepřátelé setávali v menších potičkách jezdců a lehkohodin. <kly> jako první se odhodlal k rozhodující bitvě Hazdrubal Gizgo. Neplést s mrtvým Hazdrubalem Barkou. Tohle byl Gizgo. Na planině seřadil své vojsko do bitevní linie, což samozřejmě okamžitě následovali zjímané. A tím to zatím skončilo. Obě armády zůstaly stát seřazené k boji, každá před svým náspem, a do boje se žádné z nich nechtělo. Po celý den takto armády vyčkávaly a na sklonku dne se opět stáhli do svých táborů. Několik dalších dnů pak pokračovala hra ner na nervy nepřítele. Hned s rozbřeskem se obě armády sešikovaly k boji, přes den jen stály a při západu slunce se opět stáhly do bezpečí opevněných táborů. Přitom Hasdrubal Gizgo stavil svou armádu vždy jako první, římané až po něm. Hasdrubal vždycky rozmistňoval své nejlepší muže, tedy punské a africké jednotky do středu své sestavy. Na křídla stavil hispánské spojence a předně válečné slony. Scipio postupoval obdobně, Střed obsazoval Římany a na křídla stavěl i on Hispánce. V den, kdy konečně vypukla bitva, se Scipion odchýlil od svého dosavaního postupu. Na rozdíl od předchozích dní přikázal svým vojákům vstát ještě za tmy, pořádně se nasnídat a hned po svítání Římané vyrazili z tábora. Ale nezastavili se jako předešlé dny, nýbrž pokračovali k pochodu k nepříteli. Pochodující legie pak předjeli jezdci a předeběhli ojenci a napadli připravené puny na jejich pozicích. Sám Sipion pochodoval v čele těžké pěchoty až do středu planiny. Pozměnil však i svou bytelní sestavu. Své skvěle vycvičené a vyzbrojené legie postavil na křídla, zatímco méně zdatné hispánské spojence umístil do středu linie. Neměl k ním příliš důvěry a tak tímto opatřením zajistil, že z obou boků budou středové jednotky jakoby hlídat těžké římské legie. Jakmile Hasdrubal Gizgo zjistil, že se římané pohnuli a jejich jízda napadla předsunuté jednotky punů, neprodleně poslal proti útočníkům vlastní jízdu a lehkooděnce. Ostatní vojsko se začalo okamžitě řadit k bitvě, jenže na rozdíl od římanů, kteří stávali dříve, a pořádně se najedli, punové tolik času neměli a tak nastupovali do bitvy hladoví. Přitom Hasdrubal Gizgo rozestavil svou armádu tak, jako pokaždé předtím, ale až poté zjistil, že Scipio postavil svou armádu jinak, jenomže již bylo pozdě, aby stačil svou armádu této jiné sestavě nepřítele také přestavět. Bitva po několik hodin probíhala neustálými šarvátkami jezdců a lehkohoděnců s obou stran, aniž by jedna ze stran získala jakoukoliv převahu. Scipio proto zavolal své jezdce a lehkohoděnce zpět, manipuly se rozestoupily a oni se ukryli za římské těžkohoděnce jako záloha. Umístili na obě svá křídla. Pak se římská armáda opět dala do pohybu. Jenomže těm hispánským bojákům ve středu linie, přitom Scipio nařídil, aby šli jen velmi volným krokem. Na prvém křídle, kterému osobně velel, nařídil svým mužům rozestavěným v oblikvém trojitém šiku, aby se otočili doprava, takže vojáci prakticky utvořili tři kolony. Tři krajní manipuly těžké pěchoty se v zápěti stočili doleva čelem k nepříteli a ostatní manipuly se srovnaly za nimi. Napravo od těchto manipul se obdobně seřadila jízda a lehkohoděnci. Tím vznikly jednotlivé kolony, které nepřítele mátly. A je pak rychle vedle ke kartaginským linijím. V těsné blízkosti před nimi stočil své manipuly doprava a znovu je rozvinul do bojové linie. Tímto manévrem římské manipuly pokryly i nepřátelská křídla. Naprosto totéž se dělo i na levém křídle, kterému veleli Marcus Silanus a Lucius Marcius. Ti věděli, že musí okamžitě napodobit všechny manévry, které dělal na druhém křídle Scipion. Mezitím se silný střed punského vojska připravoval k bitvě. Jenomže schválně pomalu se pohybující Hispánci ještě nedorazili. Za to nově seřazené římské oddíly, a právě proto tak byly seřazené, napadly současně obě křídla punské armády. A ta se záhy ocitla ve velmi těžkém postavení. Neboť římští jezdci a lehkooděnci je obešli z boku a zaútočili, zatímco z čela je drtěla těžkooděná pěchota. Římané při útoku strašlivě žvali a určené jednotky se přiblížily co nejblíže k válečným slonům a šípy a oštěpy, které do nich stříleli a vrhali v obrovském množství, většinu slonů poranili. A sloni se splašili. Zmateně, zmataná a troubící zvířata, obrovská zvířata, pobíhala po bojišti drtíce se svými tlapami každého, kdo se jim připlétl pod nohy. A protože byli v punských legích, tak pobíhali nejvíce právě po punském ležení. Pobíjeli ohromné množství vojáků. A navíc způsobila ta zvířata strašný zmatek v punských liní, liních, kam se ty sloni obrátili nejdříve. A tak nastal paradox nejsilnější punské a africké jednotky ve středu bojové linie, se prakticky ještě nezapojily do bitvy a museli jen přilížet tomu, jak jsou jejich hispánští spojenci drceni nejen slony, ale i římany. Pomoc jim nemohli. Kdyby tomu tak bylo, vystavili by se v rozbě čelného útoku proti ním postupujících hispánců na římské straně. Obě punská křídla bojovala opravdu údatně a po poměrně dlouhou dobu se jim dařilo svá postavení udržet. Postupně se začalo projevovat ale to, že vojáci nebyli na jedení, na jedení a začali jim tudíž rychleji ubívat síly. <těk> a druhým faktem bylo to, že neskušení punští vojáci museli posléze podlehnout zkušeným římským válečním. A tak obě punská křídla začala postupně ustupovat. Scipion do těchto míst přisunul posily, rozvrátil obrané řady punů a těch začali prchat k úpatí koncem, kopce na něm šněli punové tábor. Tam se je velitelé snažili opět sešikovat a vrátit do bitvy, ale když se začali šikovat, udeřila na ně římská jízda a zahnala je do opevněného tábora. V podstatě je tam uvěznila. K jízdě se přidali i těžkooděnci, kteří dorazili s menším spožením, a společně se pokusili dobít punský opevněný tábor. Jenomže v tom se ale strhla velmi prudká bouře a ohromný liák a ten v podstatě zamezil dalšímu boji. To ale již byl večer. Během noci činili kartaginci opatření k zabezpečení obrany tábora, neboť očekávali následující dne římský útok a obléhání tábora. Jenomže ještě večer, Masinisa se svými numickými vojáky přešel na stranu Římanů. On totiž už v té bitvě ten numický princ Masinisa příliš nebojoval. Jo, takže ten najednou přešel na tu stranu opačnou, na římskou. A Gizgo se to dozvěděl. A tak Punové ještě za tábor opustili. Scipio za nimi poslal napřed jízdu a pak celým vojskem se pustil do pronásledování. Kartaginci směřovali k řece Bétis, za nimiž jim kinula záchrana. Ale Scipionovi ukázali místní domorodci kratší cestu, takže se dostal se svým vojskem k řece dříve, odřízl kartagincům ústupovou cestu a značnou část punů poběl. Punští vojáci tak hledali záchranu úkrytu záchranu a úkryt v bílických obcích a nebo na kopcích a v lesích. Znatná část jejich hispánských spojenců ale začala houfně přebírat k, řídy, k římanům a Hazruba Gizgo se pak zachoval jako nečestný zbabělec. Povolal k přepravě vojska lodě, ale nakonec tam vojsko ponechal samo sobě a na jedné z těch lodí uprchl tajně v noci do města Gádés, dneska je to známý Kádis. Potom poslal lodě i pro Magona, a kartaginci měli ze 74 tisícového vojska 48 500 padlých a zajmutých, zatímco žívané statili pouze 7 000 mužů z 65 tisíc. Následky této bitvy, ve které opět Pumblius Cornelius Scipio, později zvaný Africanus, projevil ohromný strategický a vojevůcovský talent, byly pro Kartágo tragické. Hazrubal Gizgo se krátce po bitvě odebral do severní Afriky, zatímco statečnější Mago se marně snažil o obnovení války v Hispánii. Nepodařilo se mu ale sebrat vojsko, protože hispánské kmeny již téměř všechny poznali, kdo je vítězem války i v Hispánii a houfně se přidávali k Římanům. Mago nakonec odpůl z Hispánie na Menorku, sebral tam několik tisíc žoldnéřů, a vypravil se s nimi do Ligurie na severozápad Itálie. V následujících měsících si římané zcela podrobili vzdorující kartaginské enklávy, po Magonově odchodu se vzdala i poslední punská města, čímž bylo zroucený kartaginské moci v Hispánii naprosto dokonáno. Punové tím přišli o možnost vést odtud další pozemní invazi do Itálie, ale hlavně byli naprosto odříznuti od bohatých hispánských nalezišť stříbra i lidských zdrojů pro válku. A druhá punská válka spěla ke svému konci. Opět neslavně pro Kartágo. Podobně jako v Hispánii dopadla invaze Makedonců Filipa V. Byl poražen. A římané se nyní mohli plně sousedit na Hannibala a jeho vojsko. Poté, bylo to v roce 2004 před naším letopočtem, přistál Publius Cornelius Scipio se svými legiemi v Africe. Kartágo se pokusilo nejdříve svou flotilou odříznout římské vojsko z moře tak, aby se nemohlo vylodit. Nepodařilo se. Římská válečná flotila si s touto kartaginskou flotilou poradila. Scipio se vylodil a nejdříve se pokusil získat na svou stranu místní africké spojence. Tam se ale dosavadní nepřítel Kartága, numický král Sifax, spojil s Kartágem. Vysvětlení bylo prosté. Kartágo nepředstavovalo tak silného nepřítele pro Numidiany jako Řím. Za to jeho jiný numický vládce, princ a později za pomoci Říma i numický král, Masinisa, se již dříve, jak víme, s Římem spojil. A společně pak vytáhli na Kartágo. Do cesty se mu postavil u, řeby, u řeky Bagrádes, numický král Syfax společně s kartaginským vojskem, ale Scipio je porazil. Kartaginský senát vyhodnotil situaci tak, že se již náporu Římanů vedených s kterým neubrání a vyslal k němu delegaci, která Scipia žádala o mír. Římský vojovůd se však stanovil tak nesmírně, ale ze říci, že nesmyslně tvrdé podmínky, že s nimi Kartágo nemohlo souhlasit. Ty podmínky zněly takto. Kartágo mělo stáhnout svá vojska z Evropy, vzdát se všech evropských držav a území, vydat celou svou flotilu, a to jak válečných, tak i obchodních lodí Římu, a úplně zrušit armádu. <těk> Tyto podmínky byly samozřejmě pro Kartágo zcela nepřijatelné. Tak on to taky ten Scipio dělal, aby to nebylo přijatelné, co si budeme povídat. A proto vyzval kartaginský senát Hannibala k návratu. Hannibal se tak v roce 203 před naším letopočtem rozhodl, že se po letech vrátí zpět do Kartága, které nyní bylo ve svízené situaci, i když to byl právě kartaginský senát, který hlasy nepřijících senátorů zavinil, že nedošlo k naprostému poražení Říma. A tak se vydal i s vojskem do Afriky. Měl početnější vojsko nežli Římské ale jeho jízda byla velmi slabá a v žádném případě nemohla soupeřit s jízdou římskou. I sám Hannibal, jako velmi moudrý člověk, si nedělal žádné ulize o tom, že by mohl nad Scipionem zvítězit v celé válce. Šlo mu jenom o to, aby byly mírové podmínky pro Kartágo snesitelné. Obě vojska se setkala u Zamy, což bylo městečko asi, nebo město asi 200 km od Kartága. Jakmile se vojska dostala na dohled, pokusil se Hannibal ještě jednou v osobním rozhovoru jen jeho a Scipia domluvit mírnější podmínky míru, aby již nemuselo dojít k bitvě. Chtěl jen jedno, aby Kartágo nemuselo rozpouštět flotilu a Řím upustil od stanoveného tributu, který by Kartágo tak jako tak naprosto zničil. Scipion odmítl. A tak došlo k poslední bitvě druhé punské války. Během své návštěvy v nepřátelském táboře si Hannibal všiml, že římské vojsko příliš neoplývá silnou těžkooděnou jízdou a tomu dávalo jakousi naději na vítězství v bitvě, protože ani on sám neměl silnou jízdu, spíš jí měl velice slabou. Jenomže se již nedozvěděl, že kvůli utajení bylo šest tisíc těžkých jezdců prince Masinisy, který se, jak již víme, přijal ke Scipionovi, schováno nedaleko mimo tábor. A okamžitě po upuštění tábora, opuštění tábor Hannibalem a ostatními vyslanci z řad Kartaginců se tito jezdci připojili k římským jednotám, jednotkám. A to zásadně měnilo poměr sil. Ale ještě jsem neřekl, proč se vlastně numický princ a po vítězství Římanů to byl i numický král Masinisa přidal na stranu Říma, když předtím podporoval a statečně a bojoval za Kartágo, byla zatím žena. Kdysi, když potřeboval Hazdrubal Gizgo podporu Masinisy a hlavně jeho skvělé jízdy, svíbil svou dceru Masinisovi za manželku. A Masinisa ji hrozně chtěl, byla to krasavice a Masenisa z ní byl naprosto unešen. Udělal by pro ní všechno na světě. Jenomže pak potřeboval Hazdubal Gizgo přízeň vyššího představení i představitele Numídie, samotného krále Sifaka. A tak, jeho, tak se jeho dcera provdala za něho. Masenisa byl do nepříčetnosti uražen a přísahal Kartágu za tento podvod v ohromnou pomstu. Proto dělal vše, proto, aby bylo Kartágo poraženo. A k velké smůle Kartága ztrácel postupně Sifakos vliv, slábl, za to nabíral síly právě Masinisa. A byla to jeho jízda, kdo významně přispěl k vítězství v bitvě u Zamy. Podíváme se nyní na sílu obou vojsk. Na staně Říma bylo tedy i numické království, protože numický král Sifakos byl již předtím Scipionem poražen. Vojsku velel vynikající vojevůdce Publius Cornelius Scipio. Po této bitvě byl navíc nazývaný přídomkem Afrikánus. Numickým jezdcům velel Masinisa a dalším z velitelů byl Gaius Laelius. Ti měli k dispozici celkem 35 100 vojáků, z nichž bylo 29 000 pěšáků a 6 100 jezdců. Proti ní ale to byli těžcí jezdci Masinisy. Proti ním stála armáda Kartága, v jejím čele stál vynikající strateg Hannibal Barkas. Ten měl k dispozici celkem sice 40 tisíc vojáků, z čehož bylo 36 tisíc pěšáků a 4 tisíce jezdců. Měl k dispozici i 80 válečných slonů. Ovšem, ti byli velmi nedostatečně vycvičeni, protože již na tvrdý a dlouhý výcvik nebyl prostě čas. Po bitvě měli římané a dva a půl tisíce padlých vojáků, Numíňané ze svojí jízdou také dva a půl tisíce padla, padlých a kartaginěné utrpěli drtivou porážku. Spíše se jednalo o masakr. Měli 40 tisíc strát, z čehož bylo 20 tisíc padlých a 20 tisíc zajatých. Kartaginská armáda byla zcela zničena. Přibližil se 2. říjen roku 2002 před naším letopoštem Den bitvy. Byla to jediná bitva, kdy měli v poli římané méně pěchoty než Hannibal. Naproti tomu byla ale jak římská, tak i numická jízda mnohem početnější, mnohem lépe vycvičená a mnohem lépe vyzbrojená. Hannibal umístil do první linie svých 80 válečných slonů a my již víme, že byli naprosto nedostatečně vycvičeni. Svou pěchotu odstupňoval do tří řad, Plán měl Hannibal takový, že první dvě linie měly římské legionáře vyčerpat a uvést do nepořádku tím, že rozvrátí jejich manipuly. Nejlepší veteráni, kteří bojovali s Hannibalem během jeho tažení v Itálii, tvořili třetí řadu. Jejímž cílem bylo rozhodnout bitvu. Bitva začala překvapivým manévrem Scipia. Na místo obvyklého šachovnicového uspořádání manipul byly jednotlivé manipuly seřazeny za sebe takže mezi nimi vznikly mezery kolmo k bitevní linii. A právě těmi později v bitvě prošla většina slonů, kteří byli vyprašeni strašlivým řekem a hlukem Římanů. Zvířata se splašila a snažila se tomu luku uniknout a přirozeně šla tam, kde viděla volno, tedy právě o němi mezerami v manipulech. Sloni tam tam tudy prošli, aniž by Římanům způsobili žáké škody. Prostě z bitvy utekli. Zároveň s neúspěšným útokem slonů zautočila punská lehká pěchota, se kterou se ovšem legie lehce vypořádali. A přišlo to, co ani jeden z nečekala nečekal a neplánoval. Splašení sloni, proběhnuvší mezerami mezi legionáři, spatřili proti ním stojící římské zálohy, s nastraženými dlouhými kopími, aby se těm slonům bránili. A sloni se zalekli, otočili se doleva a část doprava a nekontrolovatelně vběhli ti sloni mezi obě punská křídla, která tvořila jezdci. A sloni tam způsobili ohromnou spoušť. Mnoho koní i si jezdci rozdupali, tím ještě více zešíleli a tak naprosto rozprášili vlastní punské jezdce na obou křídlech. Ze že nasazením 80 naprosto nedostatečně vycvičených slonů prakticky Hannibal způsobil porážku svého vojska. Viděli to římští velitelé a okamžitě svou jízdu logicky postali na obě křídla rozvrácených řad punských jezdců. Řádili především nenávistní numidiané ale ani římští jezdci nezůstávali pozadu. A tak se poměrně brzy vypořádla římská a spojenecká jízda s tou kartaginskou. Ale tady udělala římská jízda taky chybu. Namísto toho, aby okamžitě otočila své koně a zaútočila na punské pěšáky, začala pronásledovat prchající kartaginskou jízdu. A došlo na boj elitních pěšáků. Podle Hannibalova plánu první dvě řady zanesly do římských řad nesoulad a dostali dokonce římské jednotky pod tlak. Přitom ovšem utopili obrovské ztráty, s čímž ale Hannibal jaksi počítal. Nyní nasadil do boje své veleskušené veterány, kteří měli unavené římany dorazit. Ovšem první dvě linie zástruhou obrovských ztrát ztratili iniciativu a začali couvat. Hannibal nařídil svým veteránům proto, aby namířili svá kopii proti vlastním ustupujícím vojákům, neboť silně hrozilo, že ustupující jednotky uvedou ve nastupující řadu vojáků do boje. Proto se utíkající jednotky pokusili si po stranách. A ti vojáci, kterým se to podařilo, se schromáždili po stranách poslední linie. A půjští veteráni se pustili do římských legionářů a začali je drtit tak, že ti nedokázali odolávat. Jejich řady zakolísaly a začali se rozpadat. V tuto chvíli byly Římana velmi blízko porážky, jenomže najednou opět zaúřadoval Masinisa a jeho těžká jízda. Nechal být utíkající lehkou jízdu kartaginců, protože poznali, že by ji stejně nedohonili, ty numidiané, a tak se obrátili zpátky do bitvy. A rozhodli ji. Vpadli do nechráněných zad punských veteránských jednotek, které již, již vítězili a jezdci celá rozrušili punské řady a zezadu zadu začali puny masakrovat. Kartaginci začali utíkat. Bylo po bitvě. Římané zvítězili. Hannibalovi se po bitvě podařilo uprchnout do svého tábora Hadrumetu. Pokusil se ještě jednou nabídnout Římanům mír a slíbil, že se Kartágo stáhne ze všech evropských území. Avšak Scipio si byl vědom své současné naprosté převahy a tak žádal naprostou kapitulaci Kartága a jeho faktické ovládnutí Římem. Na což Kartágo nepřistoupilo. Hannibal poté odcestoval do Kartága a vyzval senát ke kapitulaci. Po svém drtivém vítězství nabídl Scipio Kartágu nakonec velkory se tříměsíční klid zbraní, což bylo Kartágem akceptováno. Tak ono mu vlastně nic jiného nezbylo. Vojensky bylo naprosto zničené. Římský senát pone poté Scipiona pověřil konečným vyjednáváním s naprosto poraženým nepřítelem, což se stalo. Stanovené podmínky pak natolik oslabily Kartágo, že už nepředstavovalo pro římskou hegemonii vážnou překážku. Scipio pak nechal jako symbol naprostého zničení Kartága spálit celou kartaginskou námořní flotilu a šel ještě dále. Podnítili jmenování svého spojence Masinisi jediným králem celé Numidie a navíc mu daroval veliké území, které patřilo dříve Kartágu. I přes tento triumf, který se římský vojevůdce Publius Cornelius Scipio nesmazatelně zapsal do dějin jako jeden z nejlepších vojevůců historie, jehož důsledku přestalo být Kartágo konkurentem Říma, se římané nesmířili si o samotnou existencí a rozhodli se Kartágo naprosto a zcela zničit. Výsledkem pak byla třetí punská válka. Ještě než tuto třetí punskou válku přiblížím, je nutné dodat a osvětlit pravou a základní příčinu porážky Kartága v této druhé punské války. válce. Vinu za to nese bez jakékoliv pochyby rozhodnutí kartaginských politiků. Senátor. V době po skvělém vítězství Hannibala Barky v bitvě u Kahn byla římská říše, nebo republika, v té době to byla ještě republika, na pokraji naprostého zničení. Kdyby se tehdy kartakněští senátoři, tedy politici sedící doma na zadku v teple svých příbytků, neobávali narůstající moci a popularity Hannibala a poslali mu požadované peníze, kterých měli dost, na naverbování dalších žoldnéřů, kdyby mu poslali válečné loďstvo tak, jak požadoval Hannibal, aby Kartágo ovládlo i moře, pak by Hannibal bez zesporu a s největší pravděpodobností dobil Řím, tím pádem by se k němu jako k vítězi přidávali menší státečky na území Itálie, ale i Hispánie, a namísto, aby se o impériu římském, Nyní by se možná psalo v učebnici historie možná o impériu Kartága. Jenomže již tehdejší politici se obávali o svá korita. Hannibala v podstatě odřízli od zásob, pomoci i loďstva a tím fakticky zapříčinili pád Kartága. Ještě bych se měl zmínit o dalších osudech jednoho z největších vojovůců světové historie po drtivé porážce Kartágo, jak jsem jí řekl, přistoupilo na všechny nadiktované podmínky. Doslova vyrabovalo všechny své zásoby zlata, ale i zlata soukromníků a uhradilo ohromnou pokutu 10 tisíc talentů stříbla, teda ne, zlata, ne na jednou, postupně. Scipio byl ale velkorysý, nežádal na Kartágu vydání Hannibala, neboť si ho jako soupeře velice vážil. Ostatně to platilo i obrácení. I Hannibal si nesmírně vážil Scipiana Afrikána. Proto mohl žít následně šest let Hannibal v klidu v Kartágu a věnoval se obchodu a to velmi úspěšně. V těchto letech se také Kartágo v těch šesti letech již zpamatoval z porážky a začalo opět bohatnout. Hannibal byl poté v roce 196 před naším letovoštem zvolen sufetem, což byli vždy dva kartagliští úředníci srovnatelní s římskými konzuly. Během doby ve funkci prokázal Hannibal, že je nejen skvělým vojevůdcem, ale také politikem a národhospodářem. Zavedl celou řadu reform, které velice pomohly Kartágu obnovit svůj význam. Zavedl dokonce opatření i proti místní oligarchii, čímž si ji samozřejmě nesmírně pobudil. Svou vynikající politickou kariérou však vzbudil velké obavy i v římském senátu. Který se obával, že by právě Hannibal Barkas mohl být tím, kdo natolik pozvedne Kartágo, že se opět stane velkým nebezpečím pro Žím. A Hannibal zatím pokračoval v reformách. Skutečně zbavil oligarchii svého monopolního postavení, zrušil její výsadu dědičných politických funkcí, ale nejen to, zružil, zrušil i jejich doživotní politické funkce při níž oligarchové bezuzně okrádali stát. A to si nechtěli nechat líbit a tak opět jednou zradili Hanibara, již po druhé. Navíc se Hannibal dostával opět do absolutního popředí popularity prostých lidí, kteří jeho reformy, nadhled a moudrost přirovnávali nepokrytě k Aristotelovi. A tak kartakinská aristokracie a oligarchie v jednom vypravila do Říma tajné delegaci, která římskému senátu lživě namluvila, že se Hannibal spolčuje s římskými nepřáteli, především s Antiochem III. Senát na to s radostí skočil a začal tvrdě žádat pod hrozbou další války s Kartágem jeho vydání do Říma. Hannibal měl ale hodně přátel a tak se o tom dozvěděl, a ještě dříve než ho zráci stačili zadržet a zatknout, utekl z Kartága. A to tak přišlo o největšího státníka, jakého mělo v celé historii svého trvání. A zároveň se Kartágo připravilo o svou poslední šanci připravit se pod vedením skvělého člověka na neodvratně se blížící třetí střetnutí Římem jen se mělo stát bojem Kartága o holé přežití. Hannibal to věděl, ale Kartágo ho nechtělo a zradilo. A tak cestoval z jednoho státu do druhého. Ve většině z nich těm královstvím pomohl. Ale všude ho nakonec ze strachu z Říma vyhnali. Útočiště nakonec získal Hannibal u arménského krále Artaxia I. A ten jej pověřil, aby vybudoval nové hlavní město království jménem Artaxata a Hannibal zána zadání splnil. To město opravdu naplánoval, naprojektoval a začal stavět. Pak byl opět vyhnán. Nakonec zakotvil v BT u krále Prusia I., který zrovna válčil se spojencem Říma Pergámem. Hannibalovi Hannibal, král svěřil svou válečnou flotilu, neboť hrozila námořní bitva a místní velitelé byli prakticky neschopní a Hannibal i zde prokázal svou genialitu. Pergamská flotila mnohokrát převyšovala tu býtinskou, nejen dvojnásobným počtem, ale i konstrukcí, vybavením i bojovným uměním, bojovým uměním. Velitelé pergamských lodí se usmívali, když se k jejich lodím maximální rychlostí blížili lodě nepřátel a zasypávali jejich paluby zcela neškodnými amforami. Smáli se i posádky nejenom velitele, jenomže je rychle smích přešel. Z amfor se vyhrnuli jedovatí a rozužení hadi a štíři a začali napadat všechno, co se na polubě hýbalo. Celou pergamskou flotilu tak zachvátila panika. A na, na boj neměli ani čas a ani náladu, protože se museli bránit před útoky těch jedovatých potvor. No a pro Hannibala pak už nebylo nic těžkého nepřátelské lodě, které se vůbec neměly čas bránit, tarany, tedy útokem těch, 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 bodců, klounů, ty lodí posílat ke dnu. Bylo to další slavné Hannibalové vítězství, tentokrát na moři jako admirál. Nakonec se římané přinutili svými legiemi na jeho hranicích krále Bitinského, aby souhlasil s vydáním Hannibala, kterého Řím nenáviděl snad jako nikoho před ním ani po něm. Hannibal poznal, že nebude mít nikde od Říma pokoj. A tak ve své vile skončil svůj život požitím jedu. Jeho poslední slova zněla takto: Nastal čas ukončit strach Římanů. Již déle nehodlají čekat na smrt starého muže, který jim způsobil tolik starostí. Podle Lívia. Hannibal zemřel roku 183 před naším letopočtem, což byl schodou okolností stejný rok, v němž zemřel Scipio Africanus, jediný soupeř Hannibalův, který se mu vyrovnal svou genialitou. Hannibal požil jed ve svých 66 letech. A mezi vojevůdci světa a historie, o kterých jsem už měl taky cyklus největší vojevůdci historie, byť Hannibal nebyl tě, nepatřil o něm sedmi největším vojevůdcům, kteří nikdy neprohráli bitvu, tak já osobně Hannibala Barku považuji za jednoho z největších vojevůdců, ale i politiků a řekl bych, ekonomů celé lidské historie. Byl mnohem ličtější než nejslavnější a nejlepší vojevůdce všech dob Aleksandr Veliký. Ten je všemi světovými odborníky řazen na první místo, ale byl nelidský. Hannibal nikdy po vítězství nenechal vyvraždit celé město, což pak dělali s oblivou římané. Samozřejmě on se musel taky s těmi eventuálními zrádcemi vypořádat, ale nedělal žádné nelidskosti. A jestli jsem citoval zápisky Lívia a Políbia, tedy dvou historiků, antických historiků, kteří popisovali punskou válku, jinak Políbios byl současník třetí punské války, tak ani v jednom z těch líčení jste neslyšeli, že by dělal Hannibal podobná zvěrstva, jako dělali římané při jiných válkách, a nejenom Římané, i Aleksandr Makedonský, a hlavně ve třetí punské válce, o které si povíme zase příští týden v neděli ve stejnou dobu. Ještě jednou opakuji. Ze všech vojevůdců, kromě našeho Jana Žižky, považuji Hannibala Barku za geniálního vojevůdce, protože spojil svoji válečnou a vojevůcovskou schopnost i se schopností politika, národohospodáře a lidskosti. Takže to by bylo o druhé punské válce úplně všechno. A my se příště podíváme na tragickou třetí punskou válku, kterou zakončím vyprávění o velké starověké říši kartaginské a poznáte sami rozdíl mezi vítězstvími Hannibala Barka v Itálii a nakládání s těmi městy a potom o vítězstvích Říma v Africe na kartaginském území. Pozorně ten rozdíl poslouchejte. Ode mě je to vše. Přeji vám krásný, dobrý večer a do 20. hodiny si pustíme nějakou tu muziku a ve 20 hodin přepnu na další studio Svobodného rádia. Dobrou noc.